kladou dohrudi vajíčka a já pak jednoho z vás seženu, tak se omlouvám. Až do konce výletu nechci od tebe slyšet už ani jednu popkulturní narážku. Jen se snažím říct, že se něco blíží. Ne, prosím, nekladou mě vajíčka! Lehni, Kašpare! Kde je Gamora? Já se zeptám líp, kdo je Gamora? Já se zeptám ještě líp, proč je Gamora? Teď se pro změnu zeptám já. Kterému pánu sloužíš? Kterému pánu sloužím? Co mám říct, Ježíšovi?